Luďku, dobrý večer. Dobrý večer. A co ženatej? 3 roky, já jsem nepospíchal. Vy jste v klidu, příroda dala, no. Ne, bylo to plánovaný. Bylo to plánovaný. Přesně podle grafu, no. Podle... Si takhle plánujete všechno, jo? Všechno si tak... Co máte ještě naplánovat? Sám, no. Luděk. Jste na to málem rozbili, už mám... Já měl strach, jestli tam máme nějaký slovíčka ještě, člověče. Takže jdeme. Daniela a Luděk. Pánská. Kravata. Blázen. Šílenec. Ano. Je to stevardka jinak. Letuška. Ano. Co to mám na sobě? Je to pták, dravý... Orel, jestřáb, káně. Na 3 písmenka. Sup. Ano. Když je někdo hloupý, tak opak hlouposti je... Chytrák. Teď pod okem mám... Monokl, kruh. Když jsem zraněná, tak si to zranění... Zavážu. Čím? Obvaz. Obvaz, výborně. 20. Lékař, který operuje? Chirurg. Ano. Nějaký člověk, jako, no radši dál. Dál. Tiskovej, mluvčí tomu, ve, to dobrým dál. 10. Dávat si to do čaje? Citron. Ano. Dobrý. Od mé sestry... Vnuk? Nekoukej, tak no, manžel. Manžel. Švagr to byl. Já v tom mám taky nepořádek. Takže Ozviška a vaše Nidra. Co plavuje? Kapři asi tam plavuje. Rybník to byl. Ježišmarja, pohádková bytost, která fluše. Bude děcko za chvíli. Díky. Tak, děkujem, díky, bylo to bezvadný.